Svitavy, Pardubický kraj, Spojené arabské emiráty. 7 dní do Hitpoint Legends. Ty vole, ten král gamingu, ten to mu dá, vole, tenhle. Přesně tak, vole, jedem, vole, si tady prostě to rozjedou, vole, totálně tam zničej, vole. Co jsou zač? To nikdo neví. Je poslední dobu čím dál víc. Já jsem u policie 20 let, ale tohle, to jsem ještě neviděl. Poslední dobou to tady začíná být. Hitpoint! Hitpoint! Pavlík, co jste tady? Ne, miláčku, na mě už nečekej. Promiň, musím se ještě dodělat. Papa, uvidíme se doma. Čau, co tady děláš tak pozdě? Už nešel domů? Nechoďte mi tak blízko. Co máš v té ruce? Neblbni, neblbni, nech to! Haló? Kdo? Další? No tak dobře, tak já jdu. Tak co se mu stalo? Nemám nejmenší tušení, už jsme verve našli. Můžu ho vidět? Jestli na to máte žaludek. Lístečky! Lístečky, dvě a být předprony. Odkud fandíš? Co piješ? Svitavy, hi! Vítej v městě gamingu.